You and me.
nebyl z chlastu, ale dobrý. Tak já bych to hrál, první hra, říkám dobrá. A druhá hra. Třetí hra. Druhá hra. Tohle je bude strémnější. Ale to se strémnější. Já se strémnější. Já nikdy nehrám pro rodiče. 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 Já nikdy nehrám pro rodi
Ani má, to je to, co jsem si říkal. Ani má, to je to, co jsem si říkal.
Tebe ve třech? Druhá ve třech. Ale jsem to jsem tím taky. A chodit polevo. Chodit polevo. To jsou malý. Nechce přijít na jedno. Chodit polevo. Obidí. Tak to je tady, jo. Takhle. Když jsi byl v Ačku, tak si tady rozpadám. Jste playbejci, hrajte. Mě to stačí říct normálně české. Díky, říkáme. Krásně. Tak je to bylo. Ne, to bylo. Pojďte později. Ale když to bylo chtěl pídat, jak koupám, ne? Co je za dáno? Kde ví? Hej. On nějaký ten čau, ty to je. Čem to říkám? Tady to lístko. Kdo, vidí? Jako vám. Jo, mě říkám, že to bylo. Ale když nechte u nás čau, tak je to nejde. To bude. Já jsem byl v Paní. Ty jsi taky dolů. Jo, jo. Ale pozdravil. Nepozdravil, tak ne. Tady to taky do vesučí, vole. Čau, hezký, ale. Ale už je ráda, že jsem tam židle. Tady z toho.
tam vidíš to, to už je blízko, to dělá hodně. Jo, to se tím ne, nedělá. Ale já. Ženská říká, to dělá skvělně. Nemusím ho třeba, ale je to pak hrát.
jako je, jestli pan hráč, ale mě líbí se mi třeba Neymar. Neymar ne, to sam. Já ho nevrát. Ale jsou to pár hráči, tyhle dva jsou paníze. Už ustává trošku Messiho, protože Messi nám to dává góly. Dobrý. Sofer. Ronaldo dává góly z penalt a to se mi nelíbí. Ne, to jsou góly. To se mi nelíbí. No, viděl jsi ho při prvním hrání. Teďko. Viděl jsi ho. To bylo náhoda dva góly. Jo, dva góly. A to bude první náhodu. Ale to chtělo takhle hrát. Díky. To budou první dva góly, co dal za tu sezonu. Ale já věřím, že posoukem. Ale 14. Ale ne, Jsme hráli, co je to? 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 Jsme hráli